Hezký den, nové rychnovské kino zanedlouho oslaví půl roku svého fungování. Vzniklo přestavbou v bývalé diskotéce Alien a za tu dobu už odvysílalo více než stovku představení. A o rychnovském kině si budeme povídat s jeho šéfem Milanem Michálkem. Milane, ahoj. Ahoj, Honzo. Pojďme říct, teda říkáme několik stovek představení. Jaký úspěch má zatím rychnovské kino? A zžili se rychnováci s tímhletím novým prostorem, i když víme, že ta přestavba bývalého kina je pořád velmi horké téma? Tak dnešnímu dny je to nějakých 160 představení. Já myslím, že lidi si postupně zvykají i na to nové prostředí, protože staré kino, jak víme, tak zaniklo. Tady jsme kino v multifunkčním provedení, má to i zasouvací elevaci. Vejde se sem 100 diváků, takže nejsme velký kino, ale je to zase takové komornější domácí prostředí. Myslím si, že ty návštěvníci, kteří sem přišli, takže se jim zde líbilo. Účast bychom si do budoucna představovali ještě větší. Tak pojďme říct, kolik jste odvysílali představení a jaká je teda zatím návštěvnost a které představení třeba bylo zatím nejúspěšnější? Takže ke dnešnímu dni je to těch 160 představení. Navštívilo nás přes 4000 diváků a úplně nejúspěšnějším filmem byl film Jana Svěráka Postrniští Bos, kde už nás navštívilo asi 700 diváků. A to je to představení, které bylo nejčastěji vyprodané. Jaká vlastně je ta atmosféra tady v tom kině, když je skutečně vyprodáno? Tak to je přesně to představení, kdy pětkrát bylo vyprodáno celé kino, to znamená 100 diváků, sál byl plný, má to kouzelnou atmosféru, myslím, že i na ty snímky se můžeme podívat. Dá se vůbec v dnešní době na malém městě, jako je Rychnov, konkurovat velkým multiplexům? Přeci jenom máme všichni zažitý, že není až tak složitý si dojet půl hodinky do Hradce Králové a v Cinestaru si objednat popcorn a vlastně si to kino užít tak, jak jsme asi na dnešní dobu zvyklí. Tak určitě nemůžeme konkurovat, co se týče velikosti. Nemůžeme konkurovat 9-sálovým multikinům. Na druhou stranu si myslím, že můžeme konkurovat právě tou atmosférou a v hlavní řadě můžeme si myslím konkurovat zvukem i obrazem. Máme jeden z nejmodernějších projektorů v Evropě, které jsou myslím 3 v republice. Jedná se o laserový projektor schopný promítat i ve 3D filmy. Co se týče zvuku, máme moderní digitální zvuk, 8-kanálový 7.1 podle ohlasu diváků, jak obraz, tak zvuk na špičkový úrovni, dovolím si říct, že možná lepší než v tom multikině. Jak jsem říkal, jsme multifunkční sál, to znamená sedačky jsou k tomu přizpůsobeny, aby se jich sem vešlo 100, nejsou třeba tak veliký, jako jsou křesla v multikinech, ale je to tak 50-50, někomu to vyhovuje, někdo s tím má trošku problém, ale s tím nic nenaděláme. Když vyjde premiéra nového filmu, jak rychle ho vlastně tady v Rychnově máme? Vlastně okamžitě je to stejné pro celou republiku, pro všechny DCI kina, mezi které my patříme. To znamená, premiéry vychází ve čtvrtek, vysíláme vždycky ty premiéry, samozřejmě těch filmů je víc, musíme to natáhnout třeba do toho týdne, 14 dnů, ale v tom měsíci všechny ty premiéry vysíláme stejně jako všechny kina a multikina v České republice. Když sem přijdu do kina, kolik vlastně zaplatím? Protože vím, že v Cinestaru nebo v multiplexech to je od 150 možná až do 200 korun. Kolik stojí kino, kolik stojí představení tady v Rychnově? Takže jelikož my jsme malé město, malý kinosál, takže hrajeme vlastně za ceny distributorů, protože ceny vstupenek určují distributoři. Je to v průměru ty premiéry kolem 120 korun film ve 2D a 3Dčka 140 korun. Když je to po premiéře nebo nízkonákladový film, je to třeba 100 korun. Ale hrajeme za tu minimální cenu, kterou nám určují distributoři, dá se říct o 40 až 50 korun levněji než multikina. Hrajete jenom večerní představení nebo nabízíte i třeba něco pro školy, pro seniory? Jaká je vlastně ta programová nabídka? Takže kino promítá denně, kromě pondělí, vždycky od 19.30, k tomu víkendy odpolední představení od 16.30, to jsou zpravidla pohádky. Dále od října nabízíme dopolední projekce pro seniory, ale může nás navštívit kdokoliv, je to za zvýhodněnou cenu, de facto za polovičku vstupného, v 10 hodin dopoledne, dvakrát v měsíci zpravidla úterky to jsou. Dále nabízíme promítání pro školy, které je rozesláno školám určité projekce, takže
tu nabídku máme už i na dopolední časy rozšířenou. Úplně na závěr, jaká představení jsou teďka v očekávání? Jaké premiéry třeba plánujete nabízet do konce roku? Existují takové plány a víte, co bude? Tak v listopadu určitě bych si nenechal ujít premiéru české komedie Kvarteto a v prosinci nás čeká nová česká pohádka Přání k mání, takže se určitě taky přijďte podívat. Říká šéf Rychnovského kina Milan Michálek. Milane, díky, ať se kinu i tobě daří. Díky. Tak jste to slyšeli, tak jestli nevíte, co třeba s Načatým večerem v průběhu následujících týdnů, tak se nechte pozvat do Rychnovského kina. Mějte se fajn.